Je tu nový dloubák a jeho druhá část s datovým analytikem Davidem Rozlivkem, pro kterého je to v dloubáku premiéra. Já tě tady, Davide, moc rád vítám. Ahoj. Čau, Marťas, děkuju. No a dnes se podíváme na pokročilý způsob, jakým se dají číst hry jednotlivých týmů. A to skrze radary, pizza charty, nebo jak to budeme nazývat, všelijak, které popisují vlastně co z tvého pohledu a jak ses vlastně snažil v novém sportmagazínu Plus, ve kterém je zároveň průvodce k celé sezóně a kde právě tyto radary najdete, jakým způsobem si vlastně uchopil tu datovou analýzu tady tohle a nakolik je to vypovídající o hře jednotlivých týmů? Jelikož samozřejmě i v té datové analytice už takovýhle radary existují, takže ty inspirace samozřejmě jsou, ať už z těch data providerů, jako je Wisecout, StatsBomb a tak dále, taky samozřejmě i The Athletic, který už takovýhle radary taky už vytvořil. A na základě i jich, tak jsem si zhruba svý vypovídající, který bych chtěl si přečíst o těch, z těch dat, o těch týmech, tak základní věci. Rozdělil jsem si to právě na ty různé fáze hry, například začneme třeba tím útočením, když sem dáš jeden ten příkladný, je to vlastně jedno i jaký, tak se můžeme podívat na první, je to útočení, takže základní věci samozřejmě v útoku nejdůležitější je vytváření šancí. Je hrozně to je tady tenhle ten modrý, modrá tak, část. Přesně tak. Což je i zajímavý u té Sparty, a to si pak rozebereme, že to není úplně na tom 100% percentilu, i když Vovrbovi se říká, že to je hlavně útočný trenér. A jde samozřejmě o to, že vytváření šancí ukazuje, a obecně i nejvíc z toho vycházím u většině těch metrik, a hlavně když chci přečíst sílu toho týmu, tak jsou ty očekávatelné góly, protože v zápase padá prostě 1,5 gólu na ten zápas a to je strašně málo. To tím nedá se říct oproti basketu, kde prostě padá 90 bodů, tak je to strašně málo na základě tu toho, říct výkonnost toho týmu už jenom v jednom zápase, ale i z toho dlouhodobého hlediska. Takže vytváření šancí je vždycky XG. Ohledně, když se podívám na ty definice, abych je měl úplně stejný, tak průměrné očekávatelné góly získané právě za ten jeden útok, aby to bylo normalizované právě na to, že někdo si vytváří o trošku míň šancí, někdo víc, tak aby to bylo to, jak se dostávají do těch velkých šancí. No, já ještě, abych to vlastně nějakým způsobem předeslal, tak aby se v tom divák dokázal vyznat, jak to vůbec číst. My jsme tady vedli dlouhou debatu s Davidem, co vlastně znamená tady tohle čára a jaký znázorně ty jsi byl jejím velkým odpůrcem, ale já přece jenom, protože sám jsem s tím měl problémy ze začátku, abych vlastně byl schopen si říct, co to vůbec jako má znamenat. Tak tohle to vlastně nejsou nějaké absolutní hodnoty. Tato čísla, která vidíte u těch jednotlivých částí toho grafu, ale je to vlastně percentil vůči zbytku ligy. To znamená, přesně tak. Jaká četnost je těch věcí, třeba těch centrů, oproti zbytku ligy. To znamená, jestliže tady jsme na stém percentilu, tak nejlepší v lize. Nejlepší v lize v počtu protiútoku. Pak naopak tvoje oblíbená četnost. Jasně. Jasně. Když vezmeš tu četnost samozřejmě těch centrů, tak tam je samozřejmě to, že 12% je, že centrujou nejméně z ligy. Ono samozřejmě... Není to 12%, ani 12% za zápas, nic takového. Ale je to téměř nejméně z ligy, že mají těch, co se týče četnosti, takže počtu absolutního počtu na těch zápas no těch centrů. No a vlastně tady tenhle ten kruh nám znázorně průměr ligy. Ano, to znamená ano, ten 50. percentil. Přesně tak. Přesně no tak. A vlastně na základě toho my vidíme, že Sparta třeba hodně dominovala. Hodně se pokoušela třeba o dlouhé míče a rychlý přechod. A úspěšně, ano, a ten rychlý přechod. Můžeme teda začít s tou Spartou? Vlastně, když na to pojďme koukneme. Na to. Co z toho vlastně se dá z tvého pohledu vyčíst? Na první pohled už si přesně začal tím, že dominantní chce dominovat, nechce to ponechávat náhodě. Dominanci máš vlastně definovanou jak? Ta je definovaná tak, protože přece jenom hodně se kouká, všichni, co vidí vlastně diváci v televizi, je držení míče. Ono držení míče ne vždycky určuje opravdu tu výkonnost toho týmu a proto radši definice, což už ta metrika existuje taky. Je field tilt takzvaně a aby tomu porozuměli diváci, tak jsem to nazval dominance v češtině a je to poměr přihrávek, jako se dělá poměr u držení míče absolutního soupeře i toho protivníka. Týmu, přesně tak, tak tohle je počet přihrávek na útoční třetině. A u těch dlouhých míčů je to jak četnost, ale zároveň ono tam je dost i takzvaně, čím dále jsou, tím více bodů a samozřejmě logicky
musí být úspěšné. Takže tam není jenom o té četnosti, ale je to i o té úspěšnosti těch dlouhých míčů. Hmm. Ale vlastně nějakým způsobem je tam zahrnuta i četnost v těch raderech, tak i kvalita. Takže vlastně ty herní způsoby i ta výkonnost vlastně. Jasně, jasně. Takže někdy se nám třeba stane, že nevím, tým tam má velký, vysoký pressing nebo hodně vysokého pressingu, ale vlastně už nevidíme, jak kvalitně hraje ten pressing, ale vidíme, že se o to třeba, dejme tomu, nějakým způsobem snaží. A je samozřejmě otázka, jak jim to vychází. Jak je to kontrolovatelný. No, u Sparty, tak zkusme si ještě říct, z toho, co jsme viděli, aha, teď v tom prvním kole a vlastně i ve dvou zápasech s Vikingem. Aha. Jak si myslíš, že tenhle ten pizza chart, tady ten radar se změní pod Brianem Priskem. Co tam bude jinak v té nové sezóně? Jednoznačně, to už se i psalo několikrát, tak když se podíváme na tu fialovou barvu, to znamená hlavně ten pressing, tak ten stoprocentně by měl být na útosti Prensitelu, protože on jakmile intenzivně hraje jak bez balonu, tak i s balonem. Ta dominance by svým způsobem měla být stejná, včetně dlouhých míčů, protože když jsem analyzoval Briana Priskeho v Belgii, tak on sice měl lehce trpělivý ten počátek toho držení míče, ale pak už šel hrozně rychle nahoru a klidně dlouhýma míčema a nemusí to být dlouhý míče jakože vejškou, ale opravdu progresní přihrávky i po zemi a tím on to má hodně hrozně rád, takže on ani nepotřebuje vysokýho útočníka. Co se týče do té rozehrávky, jako to měl právě Pavel Vrba, kdy to je typický, ať už to bylo v Plzni s Krmenčíkem, s Bakim, anebo to bylo teďka s Tomášem Čvančarou, tak to je právě to, že on vždycky hrál a tím si hodně pomáhal, že měl výborného hlavičkáře do těch soubojů, takže tím to bylo úspěšný a zároveň měl i ty delší nakopávané balony právě na toho středního útočníka, který to sklepával na ty svoje spoluhráče na druhý balony. My jsme viděli u Sparty, že měla obrovské problémy u defenzivních standardek a ty si sledoval, je to jeden graf, který tady v tomto souboru nemáme a nemáme ho tady v tomto setu, ale pokryjeme tímto pro diváky, kteří se dívají na video z dnešního dloubáku. My jsme se o tom bavili, mě úplně šokovala statistika obdržených gólů po tom, co protivník přenesl hru na druhou stranu, jestli to říkám správně. Takzvaný switche, takže vlastně otáčení té hry, což je i tady, ale tohle to je z útočního hlediska. Z toho Sparta dostávala největší počet gólů snad v lize na procenta právě z toho otáčení hry. To znamená, že když někdo přenesl balon na druhou stranu a pak třeba přišel centr nebo nějaká akce, tak Sparta z toho strašně často inkasovala. Aha. Ale ty protivníci vlastně na tady ten aspekt hry vlastně ho moc nevyužívali proti Spartě. Ono to je taky samozřejmě ovlivněný tým, že proti Spartě obecně i proti těm silnějším týmu je hrozně složitý udržet tu kombinaci více jak 2-3 přihrávky opravdu na tu jednu kombinaci, protože logicky jste proti silnějšímu protivníku, jak je Sparta, Slávie, Plzeň a tak dále. Nebo si třeba nevěříte, že jo? Ano, přesně tak. A z toho důvodu samozřejmě i toho otáčení hry proti Spartě bylo trošku méně. Ale zase, když se to otočilo, tak samozřejmě jak ten blok, přece jenom není to ten vysoký pressing, jak je to tady i vidět, ale čekají v bloku 4-4-2, tak jakmile otočíte hru, tak je to jeden ze zajímavých zbraní, jak právě překonat ten blok. Viděli jsme, že Slovácko toho v minulé sezóně využilo naprosto dokonale a myslím si, že třeba i proti Liberci teď bylo znát, že když třeba přišly ty standardky a vlastně z jednoho konce na druhý, tak že Sparta s tím přesunem měla problémy a uvidíme třeba, jestli to tak bude pokračovat i do další sezony. To byla Sparta. Teď se podíváme na další klub v našem rozboru a tím nemůže, když už jsme tedy začali u těch pražských klubů, být nikdo jiný než Slávie. V čem je tento radar jiný než ten spartianský? Vidíme vlastně méně protiútoků, protože asi Slavia taky více třeba tlačila do plných, ale vidíme tady takřka stý percentil v pressingu, v počtu tedy napadání. Vlastně Slavia mě až zarazila tím, jak málo centruje. Je to obecně, ono, když se i podíváš na ty ostatní radary. Tak, to, jak se vlastně v nich říkalo, že je to nakopávaná? Ano. Tak vlastně obecně, protože Česká liga má fakt strašně moc centrů, takže ono to trošku zkresluje. Třeba i oproti lize to bude zkresovat tím, že jich je fakt hrozně málo. Na druhou stranu Plzeň má zhruba 12% a člověk si řekne jednoznačně, oni centrujou jako opravdu pořád a z jakýchkoliv pozic. To se pak můžeme na to podívat. Ale Česká liga je v tom ještě specifická. Česká liga je specifická, samozřejmě oblíbené jsou specifické, je v tom, že tam je strašně moc centrů. Tudíž samozřejmě tím pak vynikne ta Slávia a hlavně ona se i tím
se tím dostane mnohem snáž do toho boxu, do toho vápna i po zemi, protože prostě na tu kvalitu samozřejmě má. Délka brankářovy rozehrávky, Je to inverzně, to je v obráceně. Ono, protože aspoň tak, jak já vnímám hru, tak je kontrola, aby se to člověk neměl na náhodu. To znamená, z té percentil znamená nejkratší. Nejkratší, protože to ukazuje tu dominanci toho, že chtějí opravdu hrát od začátku a chtějí se propracovat postupně nahoru, nikoliv ne na náhodu, protože osobní souboj má zhruba, jako když si hodíme mincí, pravděpodobno, že ho vyhraju. Samozřejmě tam hraje relativnost i toho, na jakého hráče hraje. Ten někdo je samozřejmě v tom souboji silnější, ale jinak z dlouhodobého hlediska osobní souboje prostě jsou, jako když si člověk hodí mincí, jestli vyhraje nebo prohraje. Říkali jsme, že vlastně ty indexy spíš znázorňují styl hry než kvalitu hry, ano. Nutně. Každopádně, co nám tady ten radar vlastně prozrazuje o tom, jak kvalitní je styl hry Slavie i z hlediska toho, kam vlastně minulou sezonu poputoval ten titul a co nám to třeba může říct o té nadcházející nebo už právě probíhající sezóně z toho pohledu, jestli třeba Slavia je opravdu tím největším favoritem na zisk mistrovského poháru právě i z pohledu dat. Když to vezmu čistě z pohledu dat, respektive té stránky, ať už bychom měli předpovídat i na základě síly toho kádru, tak pro mě jednoznačně Slavia je favoritem na ten titul, bych řekl i docela s přehledem. I když po včerejším výkonu mi může někdo říct, že to tak úplně být nemusí, ale samozřejmě tam nehraje jenom roli ta výkonnostní stránka, ale i ta mentorská, ta psychologická, ale tu já úplně zdat vyčíst dálky nemůžu. Proto jsi tady, abychom propojili naše znalosti, ano. Jako v atletiku, že jo? Ano. A jde vlastně o to, že když to vezmu, když se podíváme celkově na ten radar, tak to je jako fantastický. Když se podívám na dominanci, tak to je úplně jednoznačná a tam je to samozřejmě z té percentil, ale nikdo nevidí ten rozdíl, že oni mají zhruba skoro až 70% a ten další pod ním má 62 nebo tak zhruba procent. Obrovský rozdíl vlastně jako 8% rozdíl v té dominanci jako fakt velký. Nejenže z té percentil, ale je rozdíl mezi tím prvním a druhým. Dlouhé míče tak jsou samozřejmě v tom, ne že by hráli úplně často, ale jsou v nich prostě úspěšní. A když si to vezmu, tak rychlý přechod oni ho úplně nepotřebují, protože jediné, co udělají jejich soupeři, je, že si prostě radši zalezou do lehce nižšího bloku a je těžký jako tam dělat nějaký rychlý přechody. Kdybys měl vypíchnout, nevím, jestli už vlastně byla k dispozici data z toho včerejšího zápasu v Hradci, ale aspoň z toho, co jsi měl možnost vidět, ano. Protože jsi nad tím určitě strávil hodně času nad těma radarama, co si myslíš, že se třeba změnilo proti minulé sezóně, nebo naopak ne? Když si to tak vezmu, že jsem viděl celý zápas a ještě jsem koukal i ohledně toho, protože mě hrozně zajímalo vlastně i Vojta Mrklas, ten pryského křídelník na Twitteru, tak řešil obecně i nízký bloky a jak se přes něho. Tak tím ho zdravím samozřejmě. Zmínil jednu zajímavou věc a to je takzvaně, jak překonat nízký blok. Že to by se mělo začít hodně řešit v české lize a já si myslím, že i David Holoubek, trenér, to už taky jednou zmínil, tenhle ten problém, že je to fakt těžký pro ty favority jako překonávat ten nízký blok a že se s tím budou muset opravdu vypořádat, ačkoliv je to dost pro ně nepříjemný. A tam si myslím, že je dost jako úskalý pro tu Slavii, že obecně s tím má Jindřich Trpišovský velký problémy. A na druhou stranu, já když jsem právě sledoval, protože mě to tenhle ten toto úskalí mě fakt zajímalo i v tom zápase, z jakého důvodu nemohli dát góly. Tak já jsem na to koukal. Hodně účinná zbraň je nabíhání do takzvaných meziprostorů. To znamená, máme křídelní prostory, máme střed a mezi tím středem a křídelním prostorem jsou takzvané meziprostory. A do nich jako bylo docela i dost náběhů. A ne, já jsem tam dokonce viděl některý náběh od Tyjeho. A to je v podstatě to byl spíš níž měl hrát Tyjeho, než by měl hrát vejš jako klasickou tu osmičku. Aspoň takže vlastně bys řekl, že Slavia to dělala správně. Nedělala to úplně špatně statického pohledu, měla i náběhy za obranu dost často a z toho se taky snažila tvořit, ale nebylo tam dost načasování a třeba když už ten Everton tu přihrávku zpětnou pod sebe dal, tak tam nebylo úplně správný doplnění. Zrovna tam někdo v tom meziprostoru nebyl. A bylo to takový, jakože si myslím, že fakt potřebuje jenom trošku čas, aby to lehce sladili, jinak za mě úplně, že by takticky až úplně to bylo špatně, tak to bych úplně neřekl. Takže když se bavili třeba o údernosti v 16 nebo třeba i o hře krajních beků s podrym v předchozí části Dloubáku. Co bys tam viděl trošku jako třeba větší problém? Já jsem třeba minulou sezonu měl hrozný problém s krajníma bekama, třeba s cutbackem, že mi to tam oproti minulým sezonám jako dost chybilo, třeba ta kombinace v těch širokých prostorech. Everton se o nich pokoušel poměrně často, když v těch pozicích byl. Ono to je jeho typický.
Přesně a tak. S Oscarem. A vlastně jde o to, že Douděra bude veliký problém, aby dokázal nahradit opravdu Baha. To bude jako fakt hodně těžký směrem do útoku. A když jsme se podívali, tak i někdy to měl kostrbatý i směrem dozadu. Hmm. Ale zase na druhou stranu nemyslím si, že to je úplně jako post, na kterém by on měl hrát, ale zase nejsem úplně u toho týmu, takže bych nechtěl úplně dělat nějaké jako soudy definitivní. Ale je pravda, že ty přihrávky, když už se pokusil o nějaký centr z kraje toho vápna ze strany, tak neměl je přesně a většinou to právě už zachytil i Gouman, že to ani nemusel nikdo odrážet na roh, ale zachytil to přímo Gouman. Zatímco ty Evertonovy zpětní přihrávky tak docela do toho jako vápna šly, takže to nebylo úplně špatný. Ale je zajímavý to, že jsem očekával, že Everton se bude dostávat mnohem do lepších střeleckých pozic. To jsme vlastně řešili taky s Podrym, že jsem ho i typoval právě i v článku v tom seriálu před sezóním, že bys mohl být jako atakovat korunu střelců. Ale pokud se bude furt střílet opravdu z těch delších, i když má docela dobrou střelu, tak to bude dost těžký, protože tam i několikrát tu střelu zblokovali a už musím říct, že byl docela předvídatelný. Jakoby Everton v těch věcech, když si ho člověk přečte, tak Hradec tohleto uměl ho pokrýt. S Evertonem se pojí ještě jedna věc. Kdyby se metrika eSport Index, když už teda se bavíme dnes o datech, aplikovala na minulou sezonu, tak by byl vítězem Everton. Za první kolo by byl vítězem eSport Indexu, teď je v nové sezóně Mojmír Chytil, což mě poměrně zaujalo z tohohle svého pohledu. Jak tebe jako datového analytika zaujal eSport Index a co by vlastně měl měřit, nakolik je podle tebe vypovídající pro měření důležitá, toho ofenzivního přínosu? Přesně tak, důležitá otázka je, aby si lidi nepletli přímo obecný přínos, jako když třeba člověk dá nějakou známku, chce ohodnotit toho hráče. Góly, to asistence. Je to fakt důležitý, je tam hodně ten faktor těch gólů, který zvyšuje tu hodnotu, takže když někdo dá góla, tak už má automaticky o trošku víc bodů. Takže tam je fakt hodně kladený důraz na ofenzivní přínos, nikoli v ten defenzivní. Samozřejmě je pravda, že obecně defenzivní přínos se zdat čistých takovýchhle dělá jakoby trošku hůře, proto je důležitý ta kombinace toho videa, ty taktiky a zároveň těch dat. Takže tam je fakt důležitý u toho, že budou vynikat hlavně ty ofenzivní hráči a posunovači těch balónů směrem dopředu k té brance, takže progresivní hráči s balónem. A z tohoto pohledu z tohoto to přesně vyplývá, že pak Everton vyhrál minulý ročník. Jsem na to zvědavý, co nám eSport Index přinese v této sezóně. Každopádně právě i v tom důrazu na ofenzivní hru, na to, že bychom tady měli přece jenom v Česku dbát na to, abychom tady plodili co nejvíce kreativních fotbalistů, tak si myslím, že to může určitě splnit svou určitou propagační úlohu a samozřejmě všechny metriky se nějakým způsobem vyvíjejí, updateují, takže uvidíme, jakým způsobem se i v tomto posuneme, jak se to vyhodnotíme. Strašně se na to těším. Plzeň a Baník, ty seš rodilej Plzeňák, říkám to správně. Ano. Když jsme se bavili o tom, kdo z těch dat vypadá jako jasný favorit ligy, řekl bys, že ten plzeňský titul v minulé sezóně byl i o štěstíčku a o srdíčku z toho pohledu, že prostě v těch datových metrikách, když si je tady promítneme, takže se přece jenom neprojevily určité záležitosti, které udělali z Plzně mistra. No, je to, ačkoliv se mi to jako Plzeňáka říká blbě, ale prostě objektivně, stejně jako jsem hodnotil Slávy prostě pozitivně, tak nedělá mi problém ani nějakým způsobem kritizovat Plzeň. A musím říct, že co se vytváření šancí, mě to teda hodně překvapilo, že se dostávali opravdu do velmi slibných příležitostí. Nevytvářeli se tolik, a když už v nich byli, tak si vytvořili pak opravdu, což nám ukazuje to vytváření šancí, tato metrika, že si vytvořili poměrně dobrý šance. Zatímco z protiútoku, tam je to hodně i o tom daný, že protiútok jsem udělal čistě na herní způsob. To znamená, že tam je absolutní číslo, nikoliv na jeden protiútok, ale absolutní číslo. Takže pro toho mají o trošku nižší, ale protiútoky, u nich bych se i zastavil z pohledu taktiky, protože u Michala Bílka se mi nelíbí trošku jedna věc, ačkoliv samozřejmě to tím, že tam je větší kladený důraz na zachycování právě těch útoků toho soupeře, že má hodně nízko položený ty křídla. Tudíž potom někteří hráči chybí nahoře a je to dost těžký pro jednoho nebo dva hráče vytvořit rychlej protiútok a z toho vytvořit si velkou šanci. Takže i proto si nemyslím, že ten percentil je na 100% u té Plzně. Útoční standardky. Myslím si, že velké téma u Plzně.
jelikož se říkalo, že to jsou vlastně nejlepší v lize v útočních standardkách. Samozřejmě mají tam velkou výhodu, že měli vysoký hráče, pomohli opravdu jako Hejda, Pernica, ostatně z toho dali i góly a velmi důležitý. Na druhou stranu, jak jich měli fakt hodně, tak nevytvořili si po každý fakt hodně jako velkou šanci. A měli je hodně, protože třeba je ty soupeři faulovali, nebo že se dostávali k hodně rohům, nebo jakým způsobem vlastně jako třeba si opravdu vytvořili takovou kvantitu v množství teda těch útočních standardek. Je pravda samozřejmě, že už jenom to, jak se říká i o těch penaltách, že se říká, že samozřejmě připískává se, když má někdo hodně počet penalt, tak samozřejmě někdy si i člověk vytvoří právě tím tlakem. Takže i Plzeň se samozřejmě, i když centrovala dost často z mého pohledu z neefektivních prostor, tak aspoň z nich vytvořila si rohový kopy a následně z těch rohových kopů byla schopná dát poměrně dost gólů, ačkoliv si nevytvořila tak slibný šance a měla spíše dost dobrý zakončovatele. No, mě vlastně z toho napadá, že jestli tady není takový ten trošku bias, že si kolikrát člověk třeba plete obyčejný centr se standardkou, že jo? Jestli třeba kolikrát to nevíde i po autovém hazování, že jo? Jestli se to potom počítá jako standardka, že jo? Když si to tam nějakým sem... Výborné doplnění u těch útočních standardek, co jim určitě pomůžou, oni obecně rohy neměli vůbec špatný. Tam je samozřejmě problém v tom, nebo problém v tom. Ta metrika se zabývá útočné standardky. To znamená, že tam není jenom rohové kopy. Oni mají dost silný rohový kopy a ty standardní situace po faulu, takže přímý kopy, ale co se týče vhazování, ale to vůbec ne v české lize, když jsem já měl jako vlastní analýzu právě na ty vhazování, bakalářskou. Tak bakalářskou práci přesně tak, tak je to hodně, jak to říct, podceňovaná část té hry, fáze hry, kterou v Česku, přesně tak, a obecně i slabší týmy, by si z toho mohli vytvořit fakt dobrý šance, ale opravdu to je dost často, že jeden hráč stojí a čeká na tu přihrávku, ten je pod tlakem těmi hráči, protože se to strašně jednoduše presuje a odezdává se automaticky balon. A kdyby tam docházelo častějším rotacím, což třeba občas vidíme u té Slávie, protože musím říct, že zrovna Zdeněk Houštěcký tohle si myslím, že nemá vůbec špatný. Ačkoliv už tam jsou některé věci dost opakující, tudíž člověk už to může i přečíst mnohem snáš, tak je důležitý to obecně všechno updateovat. Všechno zrovna ve dvou zápasech proti Plzně snad tuším právě z těch autových hazování padly góly. Automaticky, přesně tak. Když Alexander Bach, to bylo krásný. To je i příklad u té Plzně. Plzeň je hrozně nadspaná i u těch svých útočných autech. Hrozně k tomu svýmu spoluhráči, který hází ten aut. Zatímco u Slávie vidět dost často, ať už to byl Bořil, nebo Alexander Bach, který z toho dal. On je úplně na druhé straně. Tudíž jeden hráč je tam míň sice, ale tam je to stejně úplně v pořádku. Tam tady jeden hráč vůbec nevadí. Je pravda, kdyby byla ztráta, je to dost těžší, ale zase riskovat se musí. To je samozřejmě potom i ten fotbal je, že riskovat se musí. A když je tam, tak je tam hrozně snadná přihrávka pro něho a může se z toho vytvořit šance a ostatně Plzeň z toho dostala góla. Že jo? Ještě se tě tam právě na ty zakončovatele, když jsi říkal, že Plzeň má hodně kvalitní. Nakolik je tam třeba možný sledovat overperformance, to znamená, že někdo prostě vystřelil úplně oproti svým dosavadním kariérním předpokladům a třeba i oproti předpokladům, které by měly ukazovat data na základě jejich hry. Třeba u hráčů, jako byli Bogel, Mosquera, nevím, Sýkora, Kalvach, Staněk a tak dále. Nevím, jestli si tohleto měl třeba možnost sledovat do takové míry, ale třeba z toho, co jsi viděl, myslíš si, že i toto byla vlastně trošku jako anomálie ze strany Plzně, která by se třeba letos už logicky a zcela pochopitelně prostě nemusela opakovat? Určitě nemusela. Nebo mohla. Jelikož, samozřejmě, že může. To jako nejde to nikdy 100% vyloučit. Ostatně to i princip matematiky. Ale jde o jednu věc, že u Plzně samozřejmě by chybět, protože tam nebylo to jenom overperformance obecně, respektive nad očekávatelný průměr. Tak Bogi prostě obecně, Jean-David Bogel je obecně výborným zakončovatelem. Ale bylo hrozně zajímavé, u něho se kouknu, a to bylo taky v článku, vlastně v novinách těch pátečních, že on se
se pod Michalem Bílkem nedostala tak do velkých šancí jako pod Adriánem Gulou. Mm-hmm. A obecně i ten pressing, ale to už je samozřejmě herní způsob, že oni obecně intenzita pressingu je téměř nulová, takže vyčkávají si v tom bloku oproti Gulovi, tak ty samozřejmě byly mnohem vejš. Takže trošku i on změnil typologii některých těch hráčů, ale ta zakončování a obecně ta technika v těch nohou, tak Bogel skoro konkurenci nemá v české lize. Uvidíme, jak to samozřejmě bude teď bez Žána Davida Bogela fungovat Plzně. Mně přišlo právě proti Teplicím, že v některých těch situacích jim chyběl někdo, kdo by to prostě byl schopen třeba z té pozice dát do sítě. Tam byla jedna úplně typická akce, balon z pravé strany na Chorého, který se dostal za obranu, ale vlastně ta šance zůstala nevyužita. Minimálně tím herným způsobem, jak hráli v prvním poločase, to bude dost těžký právě bez tohoto hráče. Uvidíme, jakým způsobem se posune i Baník do té nové sezóny pod trenérem Pavlem Vrbou. Mě ještě úplně na závěr, kdybychom měli vypíchnout nějaká zajímavá data, zaujal tenhle ten rozdíl mezi Českými Budějovicemi, ve kterých trénoval v minulé sezóně David Horejš. Zkuste se na to podívat a zkuste se zaměřit na to, co teď uvidíte úplně zrcadlově opačně, když si to přepneme na Jablonec. To jsou dvě jako absolutně diametrálně odlišné tabulky, které tady vidíme, respektive dva odlišné radary. Znamená to v podstatě, když se na to takhle dívám, že David Horejš jde do vlastně zrcadlově odlišného týmu, než jaký doposud trénoval. Ano, ačkoliv jsem samozřejmě teďka přivedl nějaký hráče, David Horejš, ale je pravda, že to je fakt úplně zrcadlově obrácený. Na druhou stranu u toho pressingu těch Českých Budějovic, ostatně to i Kuba Dobijáš si říkal, to psal i na ten Twitter, je pravda, že oni se o něj nesnažili ne kvůli tomu, že by to nebylo v těch herních principech Davida Horejše, ale že na to úplně čistě neměl hráče. Obzvlášť na tom podzim se jim to právě nedařilo, že je dost často překonávali první tu druhou linii. Takže tam ten pressing obecně může trošku zkreslovat. Dost mě teda překvapilo vysoká defenzivní linie Jablonce, a za druhou stranu samozřejmě u těch Budějovic to i vyplývá z toho, že defenzivní linie, když nemáte tak vysoký pressing, tak ta defenzivní linie logicky trošku padá v těch datech trošku níž. A obecně, když tam dáš prosím zpátky ty České Budějovice, tak z protiútoky, což si myslím, že ostatně ten herní princip i s tím pressingem trošku souvisí, takže to je hodně, hodně dobrý. Na to, že České Budějovice prostě nehrály top 6, top 4 nic, tak to musím říct, že protiútoky fakt v absolutních číslech je fakt hodně super. A na druhou stranu bránění standardek, to bych teda hodně vypíchnul. A ostatně je to i práce nejen trenéra Davida Hořejše, ale i spolupráci těch analytiků a to musím opravdu pochválit. Ještě někdo, kdo tě zaujal? Mně tam přišla zajímavá metrika u Liberce, který teď zvítězil na Spartě 2-1 a opravdu ten tým vypadal velmi zajímavě, velmi živě. Tady vlastně mě na tom zaujalo, když se o Lubošovi Kozlovi vždycky říkalo, že je to taková ta dukelská tiki-taka, hodně přihrávek, tak vlastně v metrice zelené přihrávání Liberec byl nadprůměrný v lize, ale ve všech těch ostatních faktorech se nedostával na ten ligový průměr. Tak myslíš si, že v nadcházejícím ročníku to může být ze strany Liberce už jiné, už to bude lepší? Bude to i trošku jiný. Samozřejmě je tam hrozně důležitý zmínit pro posluchače a diváky, že to bude trošku zkreslovat u toho Slovana Liberec. I když zrovna u Slovanu Liberec asi ne, spíš to bude víc zkreslovat u Mladý Boleslav, kterou tady nemáme, že se tam měnil trenér a samozřejmě neměl ani moc čas si poskádat ten svůj tým, takže tam trošku musel tomu přizpůsobovat, že když jsem viděl včera ten zápas, tak jsem v podstatě moc trenéra Kozla jako nepoznával to, jakým způsobem hráli proti Spartě. Ty pragmatičtější. Tak. Když to řekneme takhle jednoduše, tak ano. A ono to tak samozřejmě daný i tím, když na Spartě vedete 1-0, hned ze standardky ve druhé minutě, tak se lehce zatáhli a není to obecně, že by dominovali právě na tom, že by dost často otáčeli hry a posílali tam dost centru. Obecně hráli na ty protiútoky a to bylo, já se na druhou stranu musím fakt pochválit, byli výborně otáčeli hru s těma protiútokama. Tím myslím... Christian Friedek... No,
Tak pro toho mám teda velkou slabost, ostatně i kdyby nevycházel moc v datech, tak opravdu to, abych si vzal kamkoliv do týmu, jako fakt technický hráč, fakt jako šikovnej, takže to fakt jeho musím pochválit a ostatně nejlepší hráč zápasu. Ale líbily se mi obecně, musím říct, že i Matoušek docela překvapil a že jsem na něho zvědavý, jak bude v tom pokračovat. Já jsem zvědavý, co přinese datová analýza v deníku Sport v této sezóně. Doufám, že se s Davidem budeme tady potkávat v Loubáku častěji. Moc krát ti děkuju za účast. Já taky děkuju. No a s vámi, diváci a posluchači, se už pro dnešek loučíme. To je tedy opravdu všechno. Všechny díly Loubáku najdete na esport.cz/podcasty, ve všech podcastových aplikacích a taky na YouTube kanále deníku Sport. Můžete nám psát váš feedback, co byste si třeba i přáli do dalších dílů, a to nejenom v Loubáku, ale taky ve všech podcastech, které pro vás připravujeme na esport.cz. No a doufáme, že vás nová sezona nejenom v české lize bude bavit. Mějte se krásně.